Ale hodně vole. Kláním se. Kláním se. Kurá, to je. Ano, pane. To mě pamatuješ, jak jsi dělal ten velký hrát. Z toho stone bricku. Píše mi Martin. Nebar. Ne, ale. Škoda, že tady nemá creepery, ty by to zvládli za nás. Tak to kopejte nahoře, když si pověd. A to kopu dole, tvoje práce je nahoře. No, efika. Já jsem taková vlez do podprdelka, ty jsi taková vlez nad prdelka. Pod dol. Já troll, ty pod drn. Pod prdelka. Pod trolem. Pane vedoucí? Ano. Kurá, ty nejsi vedoucí, ty jsi vedoucí, děkuji. Pane vedoucí, vy dodržujete pravidla, vy máte Iron Helmu při prácích v podzemí. To a co mám já jako? A já mám sluchátka. No, já mám headset. Já mám na komunikací s váma, týpama. Ten vedoucí je náš vzor, bolševik. Jak? Já jsem tvůj vzor, čum na to. Jo, no. Ty máš kalhoty. Z 15. století, nějaké ty teplákovky. Já nemám kalhoty, vole. Tak máš bžíny, no. Ne, já mám, ty vole, čestu. Nemáš čestu. Já mám čestu. Jak můžeš mít čestu na nohách? Si to představ, vole, chodit s takových nabučených čestách. Bys chodil jako lokan, vole. Ne. No ale ano, ty jsi to vymyslel. Ne, nevymyslel, já jsem myslel čestu jako torzo. No právě. Mám torzo. Ano, máme díru. Ty píčo. Dá se někdo opět? Tome. Tady máš iron, a tady máš flint, a tady máš uhlí. A všechno to sežral Rejzhe. Blbý, co? Ach jo. Bye bye. Teďka creeper, ne? God be. No, nefík, no. Teďka ču. Pane vedoucí, stala se nehoda. Velká no. Nehoda. Omlouvám se, pane. Dobrý. Kde to kopete, ten slimečank? Ty vole. Hej, disconnectněte se, já se vyspím. Ne. Prosím. Ah, creeper! Disconnectněte se. Já jsem to čekal. Vyči. To mi tom krimpáčem. Stran lopato. No. Na piči běž. A co? Ježiš. Pojď sem. Pojď sem. To se pojďte. Jsi tu, vole, to je koblu, ty vole, to se bude hodit. Tome, kam jdeš? Strade, no. Máš kamaráda na balkónu. Oh, ne, já ho mám v domě už. Co, creepera? Ne. To prdá, tam je creeper? Ne, tam je skeleton. Dobrý, ten už je mrtvej. A na tu střechu bys se měl taky podívat. Hoši, kde jste? Je tady Slenderman. Naza. Tak ano. Teď jo? Petře. No co? Úplně Týpek. Hodnej, vole. Teď jo, za tebou. Za tebou, za tebou. Tak bouchal už, jas? Já na něho jdu s rukou. Mám Slendermana. Lopata. A teď by. Lopata. Gunpowder! Dobrý. A ty co tam, ty tam dej to dřevo, prosím. Co tam dělá? Co tady jsi musel vidět. Ahoj. Máš klaustrofobii? Co, koňský chleby? Ešel! Jsi jak přisranec.
Ještě jedno. Co? Čemu se zase směješ? On zase uviděl něco úplně hustý. Já to neviděl.